Tak jsem se ztratil, kurva. Wait minute, tady jsou dvě cesty, tak půjdu třeba tam. Ale do bordelu sejde tudma. Tak mám jít k babičce nebo do bordelu. Tak já si to smíchám, jdu ošukat babičku. Panic at the Disco. Oops! Coming soon, od příštího týdne se tento vyprdelenecký kanál opět rozjede a tebe ojede. Stay tuned. Pokud si to dokoukal až sem, tak seš gerontofil.